hranice. Vláda dnes bude schvalovat rozpočet na letošní rok. Už předem slibovala snížení schodku, úspory i zeštíhlení úřednického aparátu. Do doby, než rozpočet vstoupí v platnost, bude kabinet Petra Fialy dál vládnout v rozpočtovém provizoriu. Podle europoslance Jiřího Pospíšila vláda chce dodržet slib, že uspoří 80 miliard korun. Opoziční poslanec Patrik Nacher ale namítá, že letošní příjmy budou vyšší, než se očekávalo, a tak by se podle něj mělo škrtat méně. Předpokládám, že by premiér a ministr financí nevystupovali s něčím, co by nebylo reálné. Jenom je prostě potřeba ta čísla dát do nějakého kontextu. Ono to na první pohled vypadá, že to je minus 100 miliard, ale je potřeba vzít v potaz, že to gro je tam na té příjmové stránce. To znamená, že ty příjmy za rok 2022 budou o nějakých 60 miliard vyšší, než se očekávalo. To znamená, takové to proškrtání, které se pohybovalo v těch příslibech koaličních politiků mezi 60 a 120 miliardami, je dneska na úrovni někde kolem 35 miliard. To znamená, že vlastně se škrtá méně, než to, co se říkalo. Já jsem to jako předvídal celkem. Otázka je, jestli tohle, co stálo za to rozpočtové provizorium, které budeme mít až do konce tohoto prvního kvartálu. Když se podíváte na reálné škrty, tak ty budou kolem 80 miliard. Pan Nacher má pravdu v tom, že vláda nakonec vybere více, asi o 62 miliard korun díky inflaci a lepšímu výběru daní, ale část těchto peněz také použije například na kompenzace občanům, kteří nebudou moci platit drahé energie, a nebo také na nárůst důchodů, které musí narůst ze zákona, a je to tak správné, protože v této zemi roste inflace díky tomu, v jakém stavu jsou i veřejné finance. Takže co je třeba říci, že vláda plní svůj slib, že pan ministr Stanjura předkládá rozpočet, ve kterém se snaží reálně ušetřit kolem 80 miliard korun.